Dneško, přátelé, vítejte u dalšího dílu Vietnam Slangem. Jestli si říkáte, zda Vietnamci slaví Vánoce, my, nebo naše rodina je slaví, tak si podívejte, jak to dneska u nás vypadalo. Sjede se celá rodina na velkou rodinnou večeři. Kromě vietnamských dobrot najdeme na stole i například rybí polévku. Co to jsou Vánoce? Vánoce jsou, že tam je Ježíšek. Je tam Ježíšek? A co dělá Ježíšek? Dává dárky. Přátelé, je posledně, nyní nastává čas na vietnamské karaoke, jak slyšíte za mnou, tvrdé basy a vysoké tóny vietnamských písniček. A chtěl bych vám popřát Zhang Xing Anlang, který veselé Vánoce. Ahoj.